malé rodinné vinařství Václav Suchyňa sídlí v malebné vinařské obci Rakvice, která se rozkládá na jižní Moravě nedaleko města Břeclav. Okolí je protkáno vinařskými cyklostezkami, které vás provedou krásami místní krajiny, mimo jiné i lednicko-baltickým areálem. Zabýváme se výrobou kvalitních především sudových, ale i lahvových vín. Při pěstování se řídíme režimem integrované produkce, který je šetrný k přírodě. Zaměřujeme se na pěstování odrůd, jako je Chardonnay, Svatovavřinecké, Veltlínské zelené, Dornfelder, Veltlínské červené rané, Miller Thurgau, Riesling Rýnský, Riesling Vlašský, Frankovka, Tramín červený a Rolandské šedé. Do práce na vinicích se zapojuje celá rodina, vše pod záštitou vinaře, který je k tomu veden už od malička. Vystudoval střední odbornou vinařskou školu. Mnoho zkušeností mu předali i jeho rodiče. Tato práce je pro něj nejen povinností, ale zároveň i radostí. V roce 2011 proběhla rekonstrukce našeho sklepa, kde dozrává a je uloženo víno. A součástí je i posezení k trávení příjemných chvílek u skleničky a také ubytování pro 7 osob přímo nad sklepem. Přijďte si posedět i vy do sklepa a ochutnat víno přímo z koštíře vinaře. Degustace vzorků s občerstvením a tradiční moravskou atmosférou bude jen pro vás.